Nazdar lidi a vítám všechny fanoušky Formule 1 u nového videa, které je přetočené před ližákem. Dneska se zajedeme velkou cenu, nějaký opožděný zvuk. Dneska se zajedeme velkou cenu Emilia Romagna na Imole, autodromo Enzo Endino Ferrari. To je okruh, který býval, na kterém se závodilo třeba velká cena San Marina. Dneska se tam už nezávodí, což je velká škoda a rád bych ji viděl. V kalendáři máme tady nějaký upgrade a myslím si, že není čas ztrácet čas, jak bych řekl. Takže nemáme tady nějaký extra updaty. S tím, že náš tým je teďka dokonce výš než Alfa Romeo. Což si nemyslím a pojďme na Imolu. Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend. Takže vyšel nám nějaký upgrade. Jo, možná bych mohl dát aktivity, já debil. Takže zvýšíme fokus našemu jezdci, zvýšíme durability building, first driver filming, to je jedno, sponzoři. A tady to by uškodilo. A tady to nám zvýší slávu. Tak. Takže vyšel nám upgrade na přední křídlo. Děkuju. Potřebuji to vědět. Nějaký prachy navíc. Vyšel nám building. Ajajajaj, selhala převodovka. Kde to máme? Part failed. Bude to dokončený ještě před velkou cenou. Nádhera. We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for the weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen. Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix. Tentokrát nám to všechno vyšlo. Sady měnit nebudeme, protože to ani nejde. A můžeme se vrhnout na závodní víkend. Dojíždíme do cíle s tím, že nás Charles Leclerc vytlačuje, nevím co se děje s mým volantem, je to 4 sekundy za Kimi Raikkonenem. Dámy a pánové, máme tady konec kvalifikace, zahali jsme jenom jeden rychlej čas s tím, že v druhém při výjezdovém kole jsem se roztočil a napálil to do nás. Sergio Perez, skončíme úplně poslední se 6 sekundovou ztrátou na vítěze. První části kvalifikace Pedro Piquet 17. těsně nepostoupil. Jdeme na závod. Dámy a pánové, a tady se to bohužel všechno zvrtlo. Zjistil jsem následky mého řízení, neboli mého ovladače. Zjistil jsem, že jsem měl omylem zapojený i můj volant, se kterým jsem jezdil jinou hru. A to vlastně způsobovalo, že vlastně jsem musel odstoupit, protože jsem si to uvědomil až po závodě. Takže kvůli tomu jsem neodstartoval do velké ceny, takže abyste se nedivili, že toto video je strašně krátký, uvědomil jsem si to až později, jsem idiot a do příští velké ceny už se to nestane a doufám, že to chápete. Děkuju za pochopení. Dámy a pánové, Valtteri Bottas vyhrál velkou cenu Emilia Romagna, Max Verstappen zajel nejrychlejší kolo, skončil o 0,3 druhý, pak na sekundu dopadl náš týmový kolega Pedro Piquet 17. Bohužel jsem závod nedokončil kvůli technickým problémům. Bohužel kvůli technickým problémům jsme ani v závodě neodstartovali. Tak dámy a pánové, tohle to byla bohužel velká cena Emilie Romagna, do které jsme ani neodstartovali. Tomu se budeme věnovat v dalším videu. Bohužel jsme do dnešního závodu neodstartovali kvůli nějakým
kvůli nějakému problému na autě, což znamená, že jsme závod ani neodstartovali, ani jsme ho nedokončili. Závod vyhrál Valtteri Bottas, tím si navýšil svoje vedení v poháru jezdců. S tím, že já jsem poslední za ním s Nikitou Mazepinem, protože první závod se mi nevydařil, ten ještě dopadl ještě hůř, protože tam tým objevil závodu. Pokud bude krátké video, tak krátké líbilo, určitě dejte like. A doufám, že budu mít už trochu štěstí na velké ceně Portugalska na Portimão. Mějte se a všem přeju hezký den. Čau, čau.